V 17 hradeckých základních školách usedlo do lavic první školní den více prvňáčků než v minulém roce. 1. září 2020 se otevřelo 37 tříd pro zhruba 957 dětí. V první školní den přišli nové žáky přivítat také primátor města Alexandr Hrabálek a zástupci městské policie. Společně pozdravili prvňáčky na základní škole Josefa Gočára. Popřál jsem jim v první řadě, aby se jim ve škole líbilo, protože to je základ všeho. Pokud se dětem líbí ve škole, tak mají tu školu rády a dobře se učí a rády se učí. A to je skutečně základ všeho. Říká se škola základ života a já si myslím opravdu, že to tak je. V té škole se naučí číst. To já považuji za to úplně nejhlavnější, protože z knih a z tištěných materiálů získají asi nejvíc znalostí a nakonec odkoukají i nejvíc dovedností, které v životě budou potřebovat. Konkrétně na základní škole Josefa Gočára se dnes otevřely prvňáčkům 3 třídy. Dnes do prvních tříd nastoupili prvňáci do 3 tříd, máme jich asi 77. Naše škola se už delší dobu profiluje mimo jiné jazyky, máme tady rodilé mluvčí od první třídy, naši prvňáčci mají výuku některých předmětů v anglickém jazyce a výuku angličtiny jako takové. Zástupci městské policie přinesli prvňáčkům drobné dárky. Činnost městské policie bude po celý měsíc směrem ke školákům, zřejmá především v terénu. Městská policie tak jako každý rok zvyšuje na začátku školního roku počty strážníků u přechodu pro chodce. Dobře víme, že děti po prázdninách jsou roztržité, nedávají pozor, proto chceme zabezpečit jejich bezpečný příchod do školy. Strážníci stojí ve dvoučasových intervalech, kdy děti přicházejí a odcházejí do školy. A tak toto bude pokračovat celý první měsíc. Letošní zahájení školního roku se ale letos neslo v jiném duchu než doposud. Rodičům totiž bylo doporučeno, aby ve vnitřních prostorách školy využívali roušky a omezili svůj pohyb ve školách na co nejkratší dobu, což disciplinovaně dodržovali.